Čau lidi, já vás vítám u prvního rozhovoru. Neznáte význam tohoto rozhovoru, já vám to nevysvětlím. Rozhodli jsme se jako admin tým na stránce Shakes and Fidget, kterou budete mít v popisku videa, že vlastně byl jsem vybrán já a já budu dělat ty rozhovory s ostatními adminami. Máme tu 12 nebo 11 adminů, vlastně bude jeden rozhovor za jeden den, takže vlastně bude jakoby ten celý projekt, to bude trvat asi 12 dní, možná víc, uvidíme, jak to bude čas. Někdo třeba nebude moc, pak zase někdo, takže uvidíme, jak to bude, ale budou rozhodně všichni admini, to se nebojte. No a já budu adminům podávat otázky, mám jich tady 12. No a prvního admina, kterého tady mám, je to Twix. Čus lidi. No a jak tak vidím, tak se můžeme vrhnout na první otázku, takže Twix si pečlivě poslouchej. Ano. Mám tady první otázku. Jak se jmenuješ a kolik ti je let? Takže moje jméno je Jakub Lefa, je mi 15. Super. Tak, ještě můžem něco To říct. byla strašně těžká otázka, jestli ty otázky budou takhle těžký, tak nevím, co dát, jo. Takže já myslím, že my si můžeme i vrhnout na tu druhou, pak dáme chvilku stopa, můžeme o něčem pokecat. Tak a vrhneme se na druhou. Proč jsi chtěl být admin na téhle stránce? Tak protože jsem chtěl změnu, než nebejt admin a prostě být adminem je jako v pohodě věc a baví mě jako dávat skiny na stránku a takový, prostě vyměňovat účty a takový, dávat soutěže a to a prostě proto jsem chtěl být admin. Super, vidím, mě to taky tak baví, je to super být admin. Někdy je to sice, když chcete jít ven, nebo nějak tak, je to otrava, ale mě to nevadí. Ale prostě to je práce admina. Ale mě to nevadí, protože pokud jste na stránce, kde jsou super lidi, tak je to výborný. My jsme s Twixem měli štěstí, narazili jsme na super stránku a jsme tady hrozně spokojení, že jo? Ano. Tak a já se tě zeptám na třetí otázku. V jakém programu upravuješ? Camtasia připravuju videa. OK, videa a jestli se nemýlím, tak screeny asi upravuješ malování, že jo? Jo, to se nemýlíš. No, tak to asi každý. Je to rychlovka, šupnete, oříznete, dáváte na Facebook, takže super. Tak, co bych ještě řekl, asi nic a my se můžeme vrhnout na čtvrtou otázku. Jaká hra tě nejvíc baví? No tak teďka úplně nejvíc hra, co mě baví, tak je Shake. Občas, že si zahraju Call of Duty nebo tak, prostě online a CSko a takový, prostě to znáte. Jo, prostě se baví tě střílečky a Shakes, pokud jsem to dobře pochopil. Super. Řekl jsi to dobře, Rafu. Já se omlouvám. Tak a máme tu pátou otázku. Sleduješ nějaké let's playery? Jo, Minecraftáka, Petra, Goga, Kvistíka, Florexina a tak dál. Prostě jich hodně, co jich sleduju. Dobře. A sleduješ náš kanál, s kterém? Ano, sleduju. Dal jsem vám like. To bych řekl. Tak a teď už se blížíme k půlce. Takže jak jsi přišel na svoji přezdívku? No, já jsem na někoho vlastně nepřišel, přišel na ní Mirmax a to z toho důvodu, že já jsem nevěděl, jakou si mám dát přezdívku, když mě bral na stránku a Mirmax zrovna je Twix, tak jsem si dal prostě jméno Twix. Tak to je docela zajímavý a ještě se můžeš zeptat, máš třeba nějakou jinou přezdívku? Tak jako třeba kámoši mi prostě říkají, nevím, jak mám příjmení Lev, tak to prostě nějak zdrobnili na Líví. Jo, to je dobrý. A třeba když jdeš to CSko, to máš jakou přezdívku? Ultra Kill. Zajímavá ta. Tak a já se tě jak zeptám
něco dalšího, to tady mám sice v otázkách, a já se na to zeptám, kolik máš postav a jaký je tvůj největší level? Tak postav mám dohromady, teď nevím přesně, 6, 7 a můj největší level je 255 na S3, jméno Davídek 009. Je to Mage full epic. To je super, já mám taky teďka novější postavu. To mi fanoušci určitě ví, takže mám Orlíka, taky full epic, takže spokojenost. Je to VAR 164, myslím, jo. A já si Taky mám VAR, ale skoro full epic, no. Já si myslím, že se můžeme rovnat na 7. otázku, takže jak dlouho jsi admin na stránce Shakes and Fidget? To já si myslím tak 5-6 dní. Je to fakt chvilka, no, co mě Mirmax vzal na stránku. Já se přiznám, já jsem tady taky chvíli a jsem rád, že mi Mirmax svěřil takový docela už větší projekt s těma rozhovorama, takže super. Já budu taky dělat projekt. Jo, no a já se tě ptám na další otázku. Jak jsi našel Mirmaxe a tuto stránku? No tak začal jsem hrát Shakea, nejdřív jsem sledoval Mythusovu stránku, pak jsem si řekl, že by mohly být ještě nějaké jiné stránky, jak jsem kouknul na Mirmaxovu stránku, tam jsem viděl, že je manažer Mirmax, tak jsem se s ním skontaktoval a prostě pokecali jsme a tak, řekli jsme jako, o čem by měla být ta stránka, co tam mám dělat a takový. A tak jsem se s ním prostě jsem s ním pokecal a takový. Dohodli jsme se, že budu admin a po té době jsem prostě admin, no. Jo. No a já se tě zeptám na další otázku. Jak dlouho hraješ hru Shakes and Fidget? No, hru Shakes and Fidget hraju 3 roky, ale hraju to přerušovaně třeba 3 měsíce, pak pauza a zase takhle prostě. Aha. A teď... To je prostě přerušovaně, no, víš jak, prostě s pauzama. A teďka od té doby, jakože co jsi to přerušil, až do teď to hraješ jak zhruba dlouho? Asi 7 měsíců. Jo, já to hraju od, myslím, od dubna, myslím. Já jsem hrál taky, když to začalo, pak jsme to všichni kluci jako dělali ze 3, tu přestali hrát, takže už jsme to taky nehráli. Já jsem to začal hrát, tu první Shakea, když Shake měl asi 5 serverů. To začal hrát docela brzo, a můžete to, na jakém serveru byla tvoje první postava? Na S3. Mák to byl. Já jsem měl na S2, myslím, jo. Tak a kde jsi přišel na hru Shakes and Fidget? Tak koukal jsem na videa na YouTube z Minecraftu a objevila se tam hra prostě zahraj si Shakes and Fidget v reklamě. Prostě jsem řekl, že to můžu zkusit, tak jsem se zaregistroval a už to prostě jelo. Jsem hrál. Aha. Tak a... Do Shakea jsem byl prostě blázen, dřív jsem do toho prostě jsem kupoval furt hovory za 350, nebo jestli, nevím, jestli tam ještě už bylo, ale platil jsem za paušál, když jsem to začal hrát poprvé 10 000 za paušál, za Shakea. Tak to sám mít mamka radost. No ty jo, to byla radost. Tak já si tě zeptám další otázku, už si na ní z polovic odpověděl, ale kolik si dal přibližně peněz do Shakesu? Dohromady jsem do Shakea dal 18 000. To už je docela dost, to já jsem teda ještě... Za celou dobu, co hraju. To já jsem asi ještě proti tobě 0. Tak a já se asi zeptám na poslední otázku, nebo jestli chceš třeba něco říct o sobě, nebo něco takového. No a já bych ještě řekl, že jsem začal točit videa ze Shakea a včera jsem natočil svůj první let's play, mělo to docela pohlas, teďka to mám myslím okolo 190 zhlídnutí a nějaký ty odběratele tam už taky budou tak přes 20, já vím, jako je to málo, tak včera jsem začala. Určitě bych, jestli by to šlo tak prostě, že by se dole v popisku můj kanál a když ne, tak bych se objevil na stránce a teďka právě dávám další video na YouTube, tak se můžete těšit.
Je to let's play s fanouškem jako minule a má to přes 16 minut, takže se bude určitě něco těšit a to je asi všechno, co bych tak řekl jako to. Tak Teď já můžeš si tu tam poslední na, otázku. já si tam na úplně poslední otázku, jestli mě ještě něco nenapadne. Chtěl bych si ještě něco říct s fanouškům. Jo, chtěl bych určitě něco říct, prostě. Sledujte naši stránku, prostě je to fakt v pohodě, dávejte odběry a lajky našim let's playerům a to. Sledujte nás dál. Co víc říct? Takže to je asi všechno. Já se loučím od našeho prvního rozhovoru tady s Admem Twixem. Takže čau a pro dnešek je to vše. Čus. Čau čau.